Zdravím, zdraví vás Vlkodlák u dalšího dílu z naší vánoční série s Hukalikem a tohle to je bohužel bez Hukalika, protože taky musíme točit nějaký solovky a tenhle let's play je ze hry Jardinines, nebo Jardinines, já nevím jak se to teďka přesně čte a je to taková plošinovka, no taková, je to plošinovka a je dost dobrá. Já doufám, že se vám bude líbit. A jdeme teda do hry. Dáme si normál. A je to vlastně na způsob něco jako hardcore. Budu hrát do té doby prostě, dokud mi to třikrát nespadne. Já si ještě zkontroluju nastavení zvuku. Protože mám pocit, že... Si to dám na 20. Hudba v dalecký míň, taky máme na 10. OK, jsem připraven. A continue. Takže hra spočívá v tom, že vlastně musíte střílet kuličku a ona vám bude lítat a ničit kostičky. Do toho vám tamhle vylejzají takový malý trpaslíci, protože jsou Vánoce, budeme jim říkat malí santové. A oni nám snaží se samozřejmě co nejvíc uškodit. Tak po nás hážou všelijaký květináče a všelijaký bordel. Nosejí vlastně květináče, nic jinýho. Takže hrajeme level 1, který byl takový začáteční a už se to začíná košatit. Jo, pojď dolů, haha. A když takhle toho trpaslíka několikrát chytíte, tak za ní dostanete body. Ne. Jsem přišel o kuličku. One up! To je život. Tak to byl můj první pád. No nevadí. To mně se to ladlo. Dobře. Jo. Tu. Tak. Začneme tady. To se nepodařilo. Tak blikající věc by měla vybuchovat. Já jsem to teda tuhle hru už hrál, takže to vybuchuje. Docela se mi to laguje, jo. To jsem na nečekal. Jinak já jsem si nepustil stopky. Hlavně, že točím. A to přesně nevím, kde mám. No dobrý. Budem točit takových 10 minut. Teď, od teď a pak se uvidí. Bych zase neměl problémy s renderama a tak dále. Do-do-do.
Kde jsou trpaslíci, ty? Protože jsou Vánoce, už jsem to asi možná říkal, tak jim budeme říkat minisantové. Ale jsou to trpaslíci. Ach, už lezou, Tak pojď. Ne. Jo. Du. Tyjo, to vypadá jak... kosoštverec. Obrácenej ale. Jinak v každém čtverečku, v každém ne, ale v některých čtverečkách jsou schovaný bonusy. Teďka mi spadla šlupka od banánu, ale ta nám je k ničemu zatím, protože ty schazuje všechny trpaslíky dolů. A tohle je spíš taková hra, ten do toho díl vydrží s nervama. A dá se u toho i odpočinout. Doufám, že tohle video bude publikovatelný. Mě teďka někdo píše na Facebook. Nebudu říkat, kdo to je. Ne, nechám toho trpaslíka bejt. Ne, magnet ne, ten je hnusnej. A to je taky, to je taky hnus. To bych nedělal. No. Pa la la la, ulololo. Pokud se mi to dneska podaří, tak se budu snažit dostat co nejdál. Kdybych nahoru přišel o všechny životy, tak natočím tento díl ještě asi jednou. Pokud tenhle ten díl nebude publikovatelný, tak to tam prostě nedám. Taky tě zdravím. Hoď po mně ten kaktus. Ty taky ho po mně hoď. To. Jinak už se nám trochu stížily bloky. Ty zlatý jsou vlastně takový na 3 střely. Kamarádi zlatý. Tak to byla bomba. To vlastně všechny ty bloky vlastně dáte na jednu už jenom ránu. Haha, blbec. Nějaký levej. Počkej, až tě chytím, tak tě s ním. Ne! Parchant. Radši zales. Hahaha. Hodil by se nějaký bonus na lepší kuličku, protože tohle už mě trochu nebaví. Lala.
Jo. Ne, trpasí. Jo, chytit. Se nám zrychluje kulička. To bylo nepříjemný. Ty parchante. Ano, šlupka od banánu. Ty vole, ty vole. Prachy. Už nebude potřeba. Už najednou odbouchli. Haha, pojď. One up! Ještě budu díl žít. Mám život navíc. Ulala, škoda, trest. Květináč, blbej. No, to přišlo brzo. Uá. Tak asi mi ještě spadla kulička a neviděli jste reakce trpaslíků, co? Nebo jo? Já myslím, že jste ještě neviděli reakce trpaslíků. Po téhle reakci vždycky dostane obrazovka pěstí. No, tak teď to bude trochu... dobrý mužce. Ne, jo. No, pokusíme se dát ještě jeden level. Je tady nějak pauza? Jo, jde tady pauza, já si jenom na něco odepíšu. Jo. Tak. Můžem pokračovat. Sakra. Jsem selek. Hahaha, jo, blbec. Kuličku můžu pustit. Jsem chtěl chytit trpaslíčka. Jo, vyšlo rychle, doufám. Hohoho! Tomu já vždycky říkám astronaut. Ne. Trochu lagy. Trochu zrychlíme kuličku. Ne, fakt vám to nechytím. Blbá kulička. Teď nechytím astronauta. Nebo chytím? Ty hajzle. No to máš za to. Zpomalená kulička. Jo. Takže podíváme se, co bude v příštím díle.
Takže na příští díl se můžete těšit na takovýhle level. Já to tedy pro dnešek ukončuji, protože nevím, kdy jsem začal točit a tohle to by mohlo být taky trochu otravný, jak tam skáče kulička. Takže děkuji, že jste se na toto video podívali, komu se video líbilo, může dát samozřejmě like, komu se video nelíbilo, může dát dislike, anebo se stát trpaslíkem, já ho možná sestřelím. A dávejte odběr na můj kanál, ale nedávejte... No, teď jsem to řekl blbě. A dávejte odběr i na Hukalikův kanál, který má název Free Crushed Nuts. A dávejte nám lajky na naše Facebook stránky, dávejte nám lajky na videa. Myslím, že předchozí video bylo u něj, další bude taky u něj. Já se na vás těším opět příště a čes, pajinko!